Co tady, to, vy jste jak moji kolonisti, ty, tím taky furt něco chybělo, noha sem, oko, plíce. Teď máme partičku, co hrajou, nějaký poker holdem, ne, nebo něco, Texas holdem. Merkur se neúčastní. Kubas už šel all in a prohrál, takže to Santi a Boraxis, kdo odejde první od stolu. Kdo dřív odejde od stolu prohrál? Zůstane. A Boraxis vyhrál tady a zvadla z toho kytka úplně. Boraxis vyhrál. Tak. No tak lidi, já si tu připadám jako stařec. 15. Jo, jako Robertovi 15. Na Masovi 15. A taky máš zánět močového měchýře. Hele, a to už se chlubíš teďka, jako jo. To už se, teďka už se chlubíš, jako. Jedle, kolik ti je. Je to strašný, no to věřím, no. Jedle je nějaký dědek, ne? Ne. Jedle mu je kolik? Tři. Hele, já typu tak... 22 jedle. Sankafit 31, ty krásu. Bramboroid má 50, no do prkínka. Ježišmarja, tak jsem si tady dovolil. Jsem si tady dovolil tady jako vyskočit minule na takového, jak to říct a neurazit. Životem ošlehaného muže. Tak. Ty jsi ještě včera neviděl důvod se dožít důchodu, ale včera jsem si uvědomil, že pokud se dožiju roku 2069, tak si 21. června můžu pustit písničku Summer of 69 a to mě teď žene kupředu. OK. Dětka. Ještě ne, hele, k dětkovi máš ještě pár let. Letos ti na rozky přinesli volební lístky, že prý už musím letos. OK, tak jedle, nejsi starý, prosím tě. To miluju, 18. letý, ty vole, já jsem starý už, za mých mladých let. No, vždycky kolegové v práci, tím je 22, 23 já když jsem byl mladý, tak to bylo jiný. A ty vole, jak mladý, doprdele, ti 23, ty vole, jak jako mladý. Ale vždycky si můžeš, Norte, zaspívat 21. září tu písničku, jak je to, to September, ne? Nebo teď nevím, jak se jmenuje. Právě na Redditu to hráli. Zrovna na to 21. září. No já už jsem starý, mě už je přesně 32. Já už mám půlku života za sebou pomalu. Dobře, kolik máme komponentů? 43, oni to nenanosili, že jo? No samozřejmě, nám to tady zmokne. Se zhoršujou komponenty. Brian Adams, kdykoliv je u nás, tak na jeho konceptu nesmím scházet. Mě to zatím bylo po každé s jinou slečnou po boku. No tak on tady není moc často, tak to je docela v pohodě, ne? Wake me up when September ends? Ne. To je jinak. Já to nebudu přehrávat, protože mi to YouTube tady pak na September song, protože mi to určitě zablokuje. Ale není to o to Earth, teda aspoň myslím, že to není o to Earth, Wind and Fire, September. September 21. Ne, je to od nich. Earth, Wind and Fire, September se to jmenuje. Tak, vlastně maximálně si to můžeme pustit na konci streamu. Ale, což na to zapomenu, že jo, ale teďka bohužel ne.
Ale mezi spolužáky si připadáme jako Geront a učitelé do nás ústí, že příští rok maturujeme. OK. No, to už by ses měl začít učit, ale normálně. Už by ses měl začít učit. Tak, my... jak to uděláme? Protože plán je takový, že ta kolonie... Škoda, že to nejde ještě víc oddálit. Se bude rozšiřovat takhle, do téhle části. Jo, to znamená střed té kolonie, pak bude třeba někde tady. Řekněme tohle z toho. Znamená, zdroj elektřiny by samozřejmě bylo dobrý mít jako úplně... nějak uvnitř, aby nepřátelům nestačilo probourat jednu zeď a nezničili mi celou obranu pak, jestli se k tomu někdy vůbec dostaneme, ale znamená mě vychází, že tady někde by zhruba měly být jako baterky a solární panely a takové nesmysly. My máme co? My máme všechno, že jo? Solární panely, větrný typ. Dobrá. Já to vidím tak, že tady postavíme baterky. A tím pádem tady teda musíme odzónovat. Zatím takhle jenom. Tak, zatím tam nebudeme dělat nějaký místnosti nebo něco. Dobrý by to bylo asi postavit z něčeho jako méně hořlavého. Sice za jako minulá kolonie... V minulý kolonii se mi nestalo, že by začalo hořet z baterek. Nevím, jestli to vůbec jako... jde nebo nejde. Však za 23 dnů bude v Ostravě? Ah. Tyvole, to už je fakt zoufalej, že musí hrát i v Ostravě. Ne. OK. To už bude za chvilku hrát i tady v Budějcích, ale... ne, o 50, já jsem od roku 1986 závislej na počítačích, tak že jsem osuzený být ve skupinách mezi puboši. Já jsem od roku 1986 závislý na kyslíku, takže jsem se narodil. Hele, postavíme to z mramoru, uděláme tomu takovou hezkou místnost. No jo, no, ta generace, která začínala na těch starých počítačích, že jo? Tak to... No, proč se tady nejde? No, ok. Tak to nemá úplně jednoduchý teďka, no. Ale jako asi si z toho nic nedělej, protože já si taky jako víceméně se současnou generací jako nerozumím. Nebo se současnou, no prostě s dvacátníkama řekněme. V práci jsme měli nový kolegy, kterým bylo kolem 20, jako 20, 21 a tak dále. A já když jsem poslouchal, jak se baví, tak říkám dalšímu kolegovi, který má nějakých 26 nebo 27, něco takového, říkám, tohle jsem tak jako starý, ty mladí jsou tak úplně mimo, jako. Prostě absolutní nechápačka. Tak uděláme teda dveře asi. Ocelový třeba dveře, proč ne? A dobrá. Co půjde, postavíme. A co nepůjde, můžeme dělat moc z něčeho jiného? Nemůžeme, jenom ze dřeva. Uděláme takhle. Předpokládám, že tohle taky bude muset vymostovat. Tohle pokácejte, příkazy, kácíme. Tady se nám to kácí zase hezky, tak vykácejte i tohle, děkuji pěkně. A jdeme na to, dámy a pánovi. Tak, takže když někdo uprostřed škrtne sirkou, tak to bude sakra velký ohýnek. Cože, co jsem zase utekl chat tady. Jasně, tady. Prejlul. OK. Ale krutý žláze nejtěžší. Jo, to je... Zneschopněný uprchlík. Jackson tě skontaktoval s žádostí o pomoc. Je zraněný a nemůže se hýbat. Bez té pomoci zemře během 10 dnů. Jackson je klasifikátor a má 33 let, to už je skoro mrtvej. Ne, slibuje, že se k tobě přidá, pokud to zachráníš. Jackson říká, že to tam může být nebezpečné. Kde je? Action Jackson. Tak.
2,6 dne. Vyrazí... Budeme tam? Hele, co myslíte? Máme zachránit Jacksona? Nebo máme jít na mírový rozhovory? Jedno z toho. Vůbec dělat věci nebudu teda. Asi. Zachránit Jacksona. Počkej, a my nevíme, co umí, co? On se ani nepředstavil. Ale je to klasifikátor, což vůbec nevím, co znamená. To jsem, s tím se myslím, že ještě nesetkal. To bude asi intelekt možná větší, nebo asistent? To je blbost, to nemá žádný bodíky. Nevím, to je jedno. Necháme se překvapit. Zachraňuj. Tak jo, no. Ale jestli někdo umře, tak je to na tebe. Pošleme do boje tedy uši. Je unavená, není unavená? Trošku. A oni prostě něco se s tou budou spát. Jo, a já nemám místo pro karavanu. Doplníky. Místo pro zbalení karavany. Dáme to třeba semhle zatím. Tak, jo, to by šlo. Tak kdo pojede? Uši. Jako schopná střelkyně a doktorka. Ghost. Jako schopný střelec. Nějaký bojovník na blízko by to chtělo ještě. Kubas. A takže Ghost, Uši, Kubas. Bude to stačit? Asi ne. 4 bych chtěl poslat asi. Namas. Namasy, ty jsi taky? A ty máš jenom ký z ocele. Nemáme pro tebe nějaký gladius? Máme pro tebe dobrý gladius, ale. Počkej, musíme si ještě přezbrojit teda. Ty máš běžný gladius, tak to vydáme lepší gladius. Máme trojkový jenom, trojkový, dvojkový. OK. Samopal asi brát nebudeme. Necháme si luky. Mimochodem, pistole má jakou damage. Když to tak se podíváme. Dostřel 26 a poškození za sekundu 4. Dostřel 26 a poškození za sekundu 4,5. Ale... No, škoda, že tady fakt nejde jako porovnat dvě věci vedle sebe. Průraznost zbroje v boji na blízko 13. Příprava 1,45 a tohle má kolik? Příprava 0,3. Oh. To je lepší, no. Vodost v tomhle ohledu teda. No dobrá, tak se vyzbrojíme pistolí. Pošli tam i Ježíka. Co tam bude dělat kapibara? Dobrá, tak uši vyzbrojíme pistolí. Nebo tímhle. Přípravu. To je stejný. Má stejný ty. Přijde mi to lehký samopal, ale... Poškození 6. Nemá to víc kadence. Požestřel v dávce. 3, jasně. A tohle má vlastně jenom jako jednu, to nemá dávku žádnou. Okay. Poškození 10, má větší poškození, ale nemá to, okay. Dobrá. Hele, uši, vem si teda samopal, to má super kvalitu, tohle je to taky skoro super kvalita. Uši si vezme teda samopal. Pošlem ještě, Kuba si vezme tohle, Nama si vezme... Gladius. No šo, no, nám asi nepůjdeš, protože, vezmeš si, ale nepůjdeš, protože ty jsi druhý stavitel a nepošlu dva stavitele zároveň. To zase jako ne, hele. Jeřábkovou, boj na blízko. Ale jo, Jeřábková by mohla jít. A Ghoste, ty si vezmeš tu pistol.
DPS, no DPS mluví jasně, ale DPS není všechno, že jo? DPS je trošku zrádnej, zrádnej údaj, přestože to dělá za sekundu, to znám z WoWka, že to má za sekundu 4,5, tak ta příprava je on má 14, ale počkej, on má 14, on to má jenom 10. Tak místo... Ne, Ghostovi nedáme pistol, Ghostovi dáme ten luk. Máme trojkovej nebo máme dvojkovej? Trojkovej máme. A jak je trojkovej? To je moc čísel a blbě se to tady zjišťuje. Uši necháme samopal. Tam je víc dávek. Ale Ghostovi necháme... Je, on střelec vůbec je. Ghostovi necháme teda luk. Tak, dobrá, to by šlo. Uvidíme. Vytvoříme karavanu. Čím lepší kvalita, tím větší přesnost. Já myslím, že si právě tam není jako damage a takové věci jako lepší. Super, že to tady ukazuje ty zbraně. To je fajné, to je hezké. To se mi líbí. Jdete. Koho jsme? Ještě Kubase a Jeřábkovou, že? Tak. Je teda vtipný, že zrovna tý největší divošce dáváme samopal, ale budíš. Vezmeme si útočnou krysu. to je smečka tohle. Předměty. Tak, vezmeme si pemikán. Spravili to, nebo to ještě nespravili? Tohle si vezmeme. Potravinové rezervy 0,7. Bylo to 26 dne, takže tak zhruba 6,5 dne, 7 dní by to chtělo mít asi. Jo, to vůbec nemáme. Jo, to nemáme ani na těch 2,6 dne tam a zpátky. OK. A když si vezmeme sebou bobule ještě. Všechny. A vezmeme si to prosté jídlo. To by mohlo stačit, dobrý. Hlavně nesmíš hrát ten pemikan jako první, a ty idioti určitě budou hrát pemikan jako první. Ale ona ta karavana teďka může sbírat to jídlo po cestě, mám takový pocit, že jo. A vezmeme si i nějaký asi bylinky, ne, nebo já nevím. Ideální. Mít sebou. Dobrá. 10? Bude stačit 10? Vezmeme 20 pro jistotu. Vybereme trasu. Pojď sem. 2,1, hele, ono se to zkrátilo. Okay. A vybereme trasu. A přijmout. OK, asi všechno. Kde je vlastně kuchař? Kuchař je... Občas Ghost. Občas Merkur. A občas Kubas. Kubas je teda jako šéf kuchař. Takže zůstane Merkur jako kuchař. Nízký stav jídla. Ne, ve skladišti nám zhnilo sobí maso. Někdo by nám měl zase něco uvařit. Nákladní moduly, co pak nám přijelo? Maso, výborně. Tak to je díky. Vepřové, díky. Uděláme si třeba segedin z toho. A teď tady... Proč pro boha? Buďme pistole. Jak to zruším? Tak. Kde jste? Jsou všichni? Nejsou všichni. Kde jsou všichni? Oni jsou tady! Jo, oni jdou jako hnedka. To jsou ale šmejdi. Počkej, takže pánové a dámy, máte někdo střel, boj na blízko, ok, co to máš za zbraň, no to máš tohle, co to je? Výbava, ta Ikva má 6,71 a Gladius, ok.
Na mas... Z vás nikdo nemá střelbu? Ty máš střelbu trochu. Hele, počkej, pojď si vzít pistol, jo? A nebo teda spíš asi luk. Lepší, evidentně. No ale musíme nalákat na blízko. My máme zbraně na blízko, takže... Ježišmarja, on mi střílí na Ježíka. Já nemám vytvořený zóny, to je... rozšířit... Počkej, jak oblast jedna? Jo, oblast jedna je úplně nová, kterou jsem ještě neudělal. OK, tak uděláme oblast jedna. Ještě nějak veselo pod okny. Pod okny je nějak veselo, to je úžasný, to jsem si přál. A zvířata spravovat oblasti, přejmenovat zvířata uvnitř. Proč tady tak veselo, co se děje? Nevím. Na parkovišti někdo... Všichni domů, všichni domů. Tak. Oni se vyhli těm pastem, ale jednoho jsme dostali. Hihihi. Tak, pojďte sem. Tak. Třeba se chytí ještě do nějaký, tady, tenhle. Done, pojď. Ne, sakra, tady. Jdou osvobodit Buše. Čeká ta tlupa. Haha, se chytil. Sakra, on jde sem. Přesuňte se. Pojďte ho překvapit. Dolů, rychle. Poraxi si, schovej se. To obchází. Pojďte sem. Ježíš, on blíží sarkofág z Hongabe. Ty... Počkej. Pojďte sem. A pojďte na něj vystřelit. Jestli schovíte sem. Už střílí. Ale chytil se do pasti. Uhu. Piu. Ježíš, proč nestřílíš? Střílej. Uši, střílej. Kam jsi šla? Zpět uteč. Vyhýbej se kůkám. Překvapivý útok dozad, útok! A přestaň už pálit, jo? Sakra, ona to ještě schytala, ne? Účkem, ne? Účkem. Ha! Zdrhaj. Tak, kde je ten druhej? Hoglu mi tady ničí dveře, parchant, brigádník. Kolik ti platí, jo? 60 korun na hodinu, abys mi ničil dveře? Tak, zdrhej. Dohoní tě Boraxis, že by tě kuchnul? Možná jo, hele. Takže jak to tady vypadá? Tenhle Yoda... mrtvej. Máme další pistol. Krása. Ale naše luky jsou lepší. Taková partička tady nad ním stojí. A máme tu přenos Jižní Ameriky za Cortéze. A označe přes ikonu. Co? Co myslíš, označe přes ikon? Podle otrávených strávníků, tak někdo nekompetentní. Jo, to je ono. Tak, tohle to. Budeme muset odložit náš výlet. Už si to schytala. Kam to schytala? Do pravý nohy dvakrát. Smrt za 20 hodin. Boraxis si dělej, nesmí ti utíct. Hoglu nesmí utíct. Zajmeme ho nebo sníme, teda pohřbíme a zabijeme. Dělej, Boraxis si. Taková naháněčka tady. Jasně, děkuji. Automaticky uloženo. Pích ho do zadku. Jak je na tom vůbec?
Smrt za 7 hodin. A furt ne a ne omdlít. Nemůžu nějak jako... Vzdej se, ty blbče. On má dřevěnou nohu, aha. Proto ho doháníme. Ja, no samozřejmě, co? Samozřejmě K.O. No spíš K.O., spíš kaput. Tak, hroby naštěstí tady máme. Ještě vykopaný nějaký, takže to je pohoda. Merkurus se nám naverboval a nic nedělal. Tenhle taky mrtvej. No dobrý, jak jsme to přijeli. Brigoši mají dnes i přes 100 za hodinu. Já vím. Na současném trhu práce to mají docela dobrý, hele. Rekordní nezaměstnanost. Vážné riziko zhroucení. Kdo se nám vážně chce hroutit? Spatřil mrtvou. Nezhledne, prosím. Ty vole. Boraxisi, ty jsi normálně, ty bys potřeboval terapii nějakou nebo něco. Uši. Víš, co by bylo fajn? Kdyby si místo třeba toho jako jídla. Proč si jde pro jídlo, když je úplně plně sytá? Běž si ty vole lehnout a odpočívej. Někdo tě přijde vyléčit asi. Možná. Boraxis by mohl. Ty se střídá. Menší, větší, tak se rozhodni. Zhroutím se nebo ne? Zhroutím se teď nebo zítra. Kijem po palici. No jo, no. Tak, hlavně pasti teda zafungovaly výborně. Jsou všude tady, jsme jak Vietkong. Máme všude, máme nějaký pasti. Ještě by to chtělo tunely. Škoda, že tady nejdou jako, že tady nemůžete kliknout na tlačítko pšt, a vrstva dolů pšt, a vrstva nahoru. To by bylo super normálně, kdyby to šlo udělat. Jako, jo, jakože patro druhý a sklep nějaký nebo něco. To nám stavěj, to nám sklízej, to je krásný, chtěl by to odníst ty mrtvoly, děcka. Co se stalo Kubasovi? On má astma. Tak. Je tady zase bordel. Hele, Merkur nám dělá hadry. Co nám děláš? Kalhoty. Hele, máme hezký kalhoty. Dvojka běžná. Ty kráso. Výborně, Merkure. Co to je? Teďka schválně se ukaž. Ukaž se, jedničkový. Já, to jde. Vážné riziko zhroucení. Asi se hroutí, myslím, že se nemusíme ani ptát, jasně, že to je Boraxis. Čím po palici zatáhnu do jeskyně? No jeskyni máme jako, takže není problém, ale. Není problém. Látky máme taky dost, to je krásný, to se mi líbí, jsme takový krejčoství tady, taková kolonie krejčích a házečů kamene na kruh. Tak, Boraxis, jak je na tom Boraxis s tímhle s tím? Blbě, no já budu muset dát ještě relaxaci nějakou ex. Teda tady a tady. Jo, a koukám, že uši nemá relaxaci. Tak uši bude mít... To je spánek, takže to je ráno, to je odpoledne. Takže bude mít večer, bude mít relaxaci. Kolem prochází hvězdný pirát z frakce Esunlior. Jmenuje se Xiaoer Wang. Buřinka z velbloudí vlny a automatická pistole. No, to bychom mohli picnout, ale pak bychom si tady znepřátelili poslední frakci, která nás má celkem... A nás celkem. No, celkem plus jedna.
Jo, a to maso taky nepřenesli. Zatím stále. No, oni nepřenesli ani tohle, takže to je v klidu. Nazdar Ondro, čau, vítej. Možná ty patra jsou v modech, ale nevím. No, překvapilo by mě, kdyby nebyly, hele. V modech je přece všechno. Co tady hučí do háje? Nevím, tenku něco hučí. Jak mám sluchátka, já nemám vůbec uzavřený sluchátka, já mám otevřený, takže já i když mám sluchátka, tak slyším všechno a vlastně ještě trošku víc jako umocněný, protože tam vzniká nějaká ta ozvěna nebo ten zvuk tam nějak prostě pracuje a takže to fakt super, jako si potřebuji pořídit asi nějaký uzavřený sluchátka nebo něco. Jo, počkej, tady jsme zapomněli. Ale přitom zrovna tyhle sluchátka jsou snad první, kterými opravdu vyhovujou, co se dlouhodobého nošení týče. Jsem měl vždycky problém se sluchátkama, jakože třeba po hodině, po dvou, už mě z nich bolely uši a nemohl jsem je mít na hlavě, ale tyhle, tyjo, to jsou snad první, který mi vůbec nevadí, že bych je mohl mít víceméně i celý den. Takové modu nevím. No tak to v tom případě neexistuje. Možná jsou. Hele, kdyby byl takový mod, tak to by se o tom asi možná vědělo. A hlavně by to byl docela jako velký mod, jo? Jako, protože to je docela zásadní jako předělávka té hry a takhle. On to prvé odnese sem a pak až to odnese jako na hrob, nebo jako co? No, musíme to teďka dát do pořádku a pak až můžeme nějak... Ježíš, co jdeš dělat? Bobule sbírat. Prioritně přenes, prosím tě, děkuji. Že jsou tady vypsychlí z té mrtvoly. A Merkure, ty až uděláš tohle, tak prioritně přenes tohle. Dík. Tak, Ušimisako se nám léčí, nazdar Kubo, vítej. Doufám, že to někdo udělá, no, jako bylo by to hezký. No, bylo by to hezký, kdyby to bylo třeba i součástí té hry. Jakože. Tak samozřejmě ty vývojáři nebo ten Tynan má vlastní představy, jak to vypadá a takže já si myslím, že by tam mohlo být, tohle neznamená, že by to tam mělo být, protože je to jeho věc a ať už mám Rimworld rád jakkoliv, tak on je jediný ten, kdo může říct, tohle tam bude, tohle tam nebude. To mě vždycky fascinovalo třeba na... A mně se to samozřejmě může a nemusí líbit, že jo, ale to je tak všechno, co s tím můžu udělat. To mě vždycky fascinovalo třeba na Hvězdných válkách, jak George Lucas má nějakou představu, jak by to jeho dílo, ten jeho vymyšlený svět, jo, zdůrazňuji jeho, mělo vypadat a vždycky mě dostala ta fascinace, nebo ta drzost některých těch lidí, kteří jako říkali, to je špatně, takhle to být nemá. Jak to špatně, jak to být nemá, teď je to jeho, on kdyby se rozhodl, že tam udělá cokoliv, tak tam může být, prostě je to jeho svět. To, že si to nelíbí, to už je jiná věc. Vyzkoumali jsme obrábění. Tak, a co budeme po obrábění dělat? Palné zbraně. To je tak docela ideální. Santi si neodpočne. Může jít zase zpátky. ten prostě... ten se z té místnosti nedostane, jak bude živ. Jo, ale tady jsme to udělali. Tak tady můžeme udělat tohle. A myslím, že tady budeme muset udělat taky most, že jo? Předpokládám. No, uděláme to asi následovně. Podlahy. Mramorové dlaždice. Tak. Tak. A zase nemáme... Máme dřevo! Teď je to tady 420. Vyřábková odnes to.
Muž se nám vyléčila, tak to je krásný. Teď bude muset ale počkat zase chvilku, jak dlouho to trvá. 8,5 dne, to je hezký. Může mi někdo říct, kde máme všechny ten pemikán? Oni ho sežrali, že jo? Nebo ho mají u sebe? Ne. No, něco jo.